tak rychle. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té prakticky zaručená věc. Tím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk. Když je brankář zrovna u opačné tyče, tak stačí, aby střelec vypálil. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky. Vůbec neměl šanci tuhle celou chyty pro Berta, byla to přesná a... Pro Berta po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a pukletí...